Ahoj, děti! Strana nadepsaná M, prázdný kruh, je zakončena třetím cvičením a my ho vyřešíme. Nejdříve si ale přečteme zadání, tak prosím, společně. Říkej a vybarvy písmeno M. Tak si to ukážeme tady na tom prvním obrázku. Co pak říká tahle ta kamarádka Agáty? Mísa. A teď mám vybarvit písmeno M. Tady je slovo mísa napsáno. Já si vyberu červenou pastelku. A M, které je na začátku, vybarvím jiné. M ve slově mísa není. To byla ukázka. Já si myslím, že podle této ukázky to zvládnete dodělat úplně sami. Prosím, přerušte si video v klidu cvičení vyřešte. A až to budete mít hotové, tak si opět video pustíte a zkontrolujeme si, porovnáme si řešení. Ano? Skvělé. Dejte se do práce. Tak jste si opět pustili video a porovnáme svá řešení. Tak jedeme dál. Tady říká, metr. Vyberu si jinou pastelku a ve slově metr hledám m, je na začátku. Tady jdu k té copaté a ta říká mamut. Pozor, mamut. Tady jsou dvě m na začátku a uprostřed. A ta poslední, culikata má Aha, napsáno tady mušle, říká to. Tak mušle má pouze na začátku. Zkontrolujeme to s agátkou. Tak tady je to hodně veliké, tak já to takhle hodně zmenším. Výborně. Mísa má na začátku, metr má na začátku, mamut na začátku a uprostřed mušle na začátku. Tady je to jenom červeně my jsme to udělali barevně. Máte to taky tak? Hlavně ta M zabarvená. A věděli jste, co je na obrázcích? Skvělá práce. Nekončíme, teďka se ještě pustíme do procvičování pomocí interaktivních cvičení. Tak, budu vám pouštět obrázky a vy říkejte, co na nich je a řekněte to dřív, než obrázek zmizí, nebo já to řeknu. maso malina motorka mašle mrak metr míč mák, mísa, mamut, maminka, motýl, most, maják, mravenec mušle, mapa a maminku už tam máme po druhé, takže stačilo. Zvládali jste, co měla ta slova společné? Ano, všechna začínala na m. Jdeme na další interaktivní cvičení. Prosím, poslouchejte, ale připravte si ty čtyři pastelky, ano? Výborně. Máte? Děkuji. Metr. Kde je metr? Modrá pastelka nahoře, děkuji. Dál. Most. Opět modrá pastelka nahoře, nebo mě to ukazujte jenom prstem, když nemáte ty pastelky? Máma. No, pán řekl máma, já jsem předtím říkal maminka. No, záleží na vás. Motýl. Zelená. Míč. Zase zelená. Mušle. Juj, kde? Tady. Mhm. Mrak. Mamut. Výborně, tak to by stačilo. A máme tady ještě jedno interaktivní cvičení, takže dávejte pozor, jak to kolega řekne. Která slova řekne za sebou. A potom zase pastelku. Metr, mamut, mísa. Metr, mamut, mísa. Kde? Ano, oranžová nebo žlutá pastelka. Nahoře. Tady je správné řešení most, motýl, mrak. Most, motýl, mrak. Která? Červená. Mušle, maják, máma. Pamatujete si to za sebou, hledáte a tři, dva, jedna. Teď? Tady je správné řešení a Agátka nás chválí. To je dobře, že nás chválí, protože nám to šlo. Takže já se těším už na další stránku.